boss. Před kamerou máme legendu českého loutkařství. Pane Richter, loutkárna začíná v červnu, co jste dneska v Chrudimi objevil? Hezké svátek. Přijel jsem oslavovat narození Matěje Kopeckého. 100, 240 let. A kdo to vlastně Matěj byl? No to byl takovej jeden loutkář, údajně nejstarší, ale je obecně známo, že se narodil otci loutkáři, tak já přesně nevím, ale je to legenda, rozhodně je to legenda. Pak z tebe vyroste.